Narodila se jim krásná a zdravá holčička. Že se z její přítomnosti budou radovat jen 8 měsíců, by tehdy rodiče ani v nejhorším snu nenapadlo. Nejžhavější diskuze byly tradičně na setkání komunistů. Tam málem došlo i na potyčky. Poněkud jinak než v Praze vypadal dnes 1. máj na Zlínsku. Přistála tam slavná Baťova Elektra a lidé se tak jako každý rok sešli právě u vily nejvýznamnějšího obuvníka první republiky. Zpravodajství televize Barrandov se už zítra rozroste o nový pořad. Jmenuje se Dobré odpoledne Česko. No a na co všechno se v něm můžete těšit? Konec ohňostrojů a žádné drony. Už za měsíc, přesně od 1. června, začne platit novela zákona o ochraně přírody a krajiny. Ta se dotkne i návštěvníků českých národních parků, které čekají nové podmínky v těchto přírodních lokalitách. Místní naopak už nebudou při obyčejném grilování na zahradě porušovat zákon. Věděli jste, že velbloud patří mezi ty vůbec nejnebezpečnější zvířata? Plive, kope a svého soka prý dokáže bez mrknutí oka i zalehnout. Pro Jaroslava z Rakovnicka je to ale největší mazel. Jeho tři velbloudi se od něj nehnou na krok a zbožňují, když je páníček drbe na zádech. Italský doktor má v plánu poprvé transplantovat lidskou hlavu a trénink nezanedbává. K jinému tělu připojil už hlavu myši a pokoušel se o to také u opice. Lidská transplantace by se měla uskutečnit už letos. Je ale samozřejmě velice riskantní. Nejspíš uklouzl a spadl do potoka. Proud vody ho vtáhl do potrubí pod mostkem a 69-letý muž se utopil. Bez známek života ho našli sousedi. Kraj problém řeší záplatováním, celkovou opravu ale stále odkládá a řidičům už dochází trpělivost. Chystáte se na dovolenou, ale nechcete utrácet za obalení kufru na letišti?